hlavní nádraží. Zastávka u viaduktu. Příští zastávka Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Příští zastávka obchodní. Obchodní. Příští zastávka Náměstí osvobození.
náměstí Osvobození. Zastávka Marie Sklodovské. Marie Sklodovské. Zastávka, autobusové nádraží, Spolková. Autobusové nádraží, Spolková. Zastávka u Lišky. U Lišky. Zastávka Městské lázně.
městské lázně. Zastávka Zborovská. Zborovská. Příští zastávka, nákupní zóna. Zóna. Příští zastávka na cvičišti. Zastávka na znamení. Na cvičišti. Thank you.
Hladějovská. Zastávka na znamení. Mladějovská. Zborov, staré nádraží. Zastávka na znamení. Zborov, staré nádraží. Zastávka Zborov.
Zborov.